Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Dramatické osudy statečného partyzánského velitele. Příběh muže, který se na dálkovém pochodu rozhodne změnit svůj život. Nebo filmovou veselohru ze studentského prostředí. Život na útěku. Kam, pánové, kam jdete? Nebo studujeme za školou? V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.